Tady to je třetí díl, podařilo se mi totiž vybít telefon a telefon začal nějak divně bzučet. Doufám, že mi to nechytne v ruce. Psal to tam ještě, to jsem jako dokázal přečíst, že telefon je jako teplota telefonu je příliš vysoká, že může jako dojít k rozbití zařízení. Nic se neděje. Už blikl. Nic se neděje. Já to nechci moc strkat do nabíječky, víš? A tak zkusíme to. Když mi to bouchne, no, tak se hold stalo, no. Dáme to radši dál. A když tak to rychle vypojíme. Jo, mě to píchlo. Nic se neděje, už chcípl. Už asi opravdu umřel. Telefon už definitivně. Už nevydá ze sebe ani hlásku. No, zkusím ještě dobít. No, je pravda, že tady, když takhle uděláme rukou, tak se úplně zvedá hladinka vody. Že telefon je celý pod vodou. Ten už je mrtvej. Doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte tady zanechat odběr a like. A těším se na další video. Čau.